Vypadá, já přísahám, že tě zabiju vlastníma rukama. Co jsem ti říkala, chleba a mlíko. To je to tak těžký, chleba a mlíko. A ty mi přitáhneš 2 plechovky piva, párek rohlíku a kubíka. Jseš normální. Ty hovado. Tak tady další káva pro vás. Děkuju. No a vy už si něco dáte? Ty vole radioaktivní. Jestli to neuklidíš, tak tě tam zavřu a budu čekat, až tě ta plíseň sežere. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj kluci. Co mu je? Prosím tě, už půl hodiny drží telefon u ucha a neřekl ještě ani slovo. Jej, to se hádá zase s manželkou. Cože? Aha! Tak tady ta další káva. No teď jsem se zase. Nevadí, ještě jednou. Ale prosím tě, ty vole, už půl hodiny. To už nemá dot, takže pojde.